si. No. Já, on mě kouše. On to nelíže. Super. Pusti, kulka, no pojď honem. No pojď honem. No paráda. Ty jsi frajer, no jasný. No super, ano. No parádník, no pojď honem. Super, no pojď. Ty jsi šikulka, ano. Paráda. Tady je. Super, ano. No paráda, ano. No parádník, hele, tam. No super, ano. No paráda. Ty jsi šikulka, točíš tohle. To jo. Je super, ano, je tam. No se, super, pojď. Paráda, no super, ano. Super, ano, paráda. Paráda, parádník, no jasný. No jasný, pojď. Šikulka, šikulka, ano. To je šikulka, ano. Paráda, je tam. Ty jsi šikulka, ano. No se, super, pojď. To je super, ano. Cože? Mu říkej fus. Super, ano, ale jde krásně úplně. Ano, fus, super. Fus, super. Pipi. Fus, super. Fus, super. Fus, da. Fus, da. Ano, ano. To je super. No teď už zved prdě. Super. Ano. Super. Super. Ano.